Jak zacházet s negativními pocity? Jedna z nejhorších věcí, kterou můžeme udělat, ale děláme velmi často, je snaha žádné negativní pocity nemít, v případě, že je máme. A to se děje velmi, velmi často. Proč? Protože už v dětství jsme byli naučeni, že když prožíváme něco, co je takzvaně negativní, jako například smutek nebo vztek, tak jsme mohli narazit na to, že nám rodiče či jiní dospělí říkali: nech toho, nebreč, nemáš důvod, nevstekej se, nebo ti jednu vrazím. A tohle minimálně patřilo do výchovného trendu v době, kdy jsem vyrůstala já, a pravděpodobně i vy jste tyhle věty zaslechli, když už ne od svých rodičů, tak možná někde z dalšího okolí. A my se pak snažíme nemít ty takzvaně nežádoucí pocity. A to vytváří mnoho napětí. Snaha nemít negativní pocity jde ještě mnohem dál, protože doslova i narušuje naše vztahy. Pokud ve vztahu, intimním vztahu, blízkém přátelském vztahu nebo partnerském vztahu prožíváme něco, co nás frustruje, anebo z čeho jsme smutní a snažíme se takzvaně nemít ty pocity kolem toho a být v pohodě a tváříme se, že jsme v pohodě, tak tím doslova podrýváme ten vztah. Možná ne v danou chvíli, ale z dlouhodobého pohledu ano, protože tím vytváříme odstup a ten se ve vztahu prohlubuje víc a víc. Až si v určitou chvíli říkáme, aha, tak jsme se nějak odcizili, nebo nám zkrátka v tom vztahu není příjemně, protože potřebujeme spoustu své energie na to, abychom náhodou nevyjádřili, jak nám opravdu je. A tak, jak potlačujeme své pocity, potlačujeme i to, co vztah činí vztahem. Potlačujeme výměnu, potlačujeme blízkost, potlačujeme intimitu a v partnerském vztahu i intimitu těla. Protože se nedokážeme úplně otevřít sexuálně, pokud nejsme otevřené emocionálně. To platí zejména pro ženy. A tak jak zacházet s těmi negativními pocity? A já bych skoro zase dávala uvozovky před to negativní, protože všechny pocity jsou důležité. A my zažíváme velkou úlevu, když dokážeme i to, co máme tendenci škatulkovat, jako dobré, špatné, pozitivní, negativní, když to dokážeme prožívat takovým, dalo by se říct, neutrálním způsobem, že se zkrátka díváme, co se děje a že si dovolíme smutek, aniž bychom to hodnotili, že si dovolíme frustraci, aniž bychom to hodnotili a každá ta emoce v sobě má i potenciál. Například frustrace a vztek v sobě nese obrovskou sílu a může nás podpořit, abychom posouvali dál něco ve svém životě, anebo abychom vymezili své hranice, svůj prostor. Takže i ty takzvané negativní emoce v našem životě mají místo. Smutek je důležitý proto, abychom uvolnili nějakou zátěž, kterou třeba v sobě zrovna neseme. Vztek je důležitý proto, abychom se ohradili, anebo se posunuli dál. A proto je důležité ani před sebou tyto pocity neskrývat, ale jako kdyby se do nich uvolnit a ochutnat tu jejich sílu. Dovolit, aby přišly tak, jako přichází bouřka, po které vyjde slunce. A kdybychom se za každou stranu scénu snažili odtlačit mraky nebo zastavit déšť, který z nich prší, všichni víme, že je to úplně bláhové, a že i toto potřebujeme, protože i z té bouřky, i z těch mraků, z toho deště přichází výživa, i když nám třeba dočasně může chybět sluníčko. A zrovna tak je to s našimi emocemi. Přitom je důležité, abychom ty emoce vnímali spíš v sobě a vyjadřovali z takové hloubky sebe a v otevřenosti, a ne v určité zaťaté, napjaté energii, kdy někoho například obvinujeme. To napětí, kdy s emocí bojujeme, způsobuje pak i napětí ve vztazích. Ale čím si víc dovolíme být v souladu se sebou,
přijmout to, co se v nás odehrává s takovou vnitřní laskavostí, tím jednodušší jsou naše vlastní pocity nejenom pro nás, ale i pro naše okolí. A díky tomu, že toto dovedeme, tak jsme si i ve vztazích s druhými mnohem, mnohem blíž k sobě. Zatímco to, co říkám, se určitě hezky poslouchá, tak si možná říkáš, no jo, jasně, ale není to tak jednoduché uvést do praxe a skutečně to může vyžadovat i určitý trénink nebo přenastavení svých vlastních návyků. Taky vím, že se hodně žen potýká s tím, že říká, jo, ale tak já třeba, když brečím před partnerem, tak on neví kudy kam a neví, co má dělat, odchází a nebo mě začne utěšovat. No a vztekat se před ním už vůbec nemůžu, to se hnedka naštve a odejde. A tady za mě je důležité, aby i muži věděli, že ten tok emocí je přirozený. A skoro bych řekla, že jednak máme každý trošku jinou tendenci, co se týká prožívání a vyjadřování emocí. A současně i chlapci typicky mají trošku jiný trénink, co se týká emocí. Takové to muži nepláčou, jo, a tak dále. Takže určitá plachost nebo neznalost, jak se v emocionálně vypjatých situacích chovat, může být častější u mužů. Ale je obrovsky krásné, když se muž naučí, jak zacházet právě třeba i s emocionální bouří, ať už je to emocionální bouře jeho ženy nebo později dětí, protože tyto situace v životě přichází. A když nevíme, co s nimi, tak někdy opravdu ruinují náš život, naše zdraví, naše vztahy. Ale když s nimi umíme zacházet, tak jsou vyjádřené a přijaté emoce zdrojem intimity, blízkosti, vášně a propojení. Jak zacházet s emocemi ženy je i jedna z věcí, které učíme na kurzech pro páry. A dělám to už téměř 20 let. A jsou to i živé kurzy, kterými prošly dnes už tisíce lidí. A řeknu vám, že zrovna to, jak se naučit zacházet s emocemi ženy, je jeden z takových často převratných momentů pro mnoho účastníků retreatu pro páry, kdy je to takové obrovské uvolnění na straně ženy, jakože wow, já se můžu projevit a já jsem v tom přijatá a milovaná a spolu s tím přichází velké uvolnění a pak i odevzdání se tomu muži. A zrovna tak je úžasné, když muž zjistí, wow, já vlastně můžu zacházet s těma jejíma emocema a pruděním a výčitkama úplně jiným způsobem, dokonce tak, že mě to bude bavit. A hlavně mě baví ten výsledek, kam nás to ve vztahu posouvá. A zatímco vám neřeknu, jak se to přesně dělá, protože to není něco, co bych chtěla a mohla pojmout v minutce na videu, tak vám chci ale ukázat, že tyto věci jsou možné a někdo je ve svém životě přirozeně žije. A je to velký, velký dar. Každá žena ví a cítí, že je obrovský dar, když má po svém boku partnera, který se nezhroutí z toho, když ona pláče, a nezhroutí se z toho, když se vzteká a něco mu vyčítá, neútočí na ní zpátky, ani neodchází, ale udržuje si určitou stabilitu, nadhled a lásku k ní. A to je to, co každou ženu ve výsledku obměkčí, uvolní a, jak už jsem říkala, ona se pak může ještě víc odevzdává. Proto taková dynamika velmi podporuje partnerský vztah, nejenom na úrovni lásky, ale i na úrovni vášně a sexuality. A co bych ještě řekla, že potlačování emocí v žádném případě není zdravé pro naši psychiku ani pro naše tělo. A z dlouhodobého pohledu může vést i k oslabení a onemocnění těla. Takže už v rámci zachování svého zdraví, duševního a fyzického, každý z nás si potřebujeme najít způsob, jak být v souladu a v míru s tím, co se v nás odehrává. Abychom nebojovali sami proti sobě, ale byli vnímaví a otevření a láskyplní vůči tomu, co se děje v nás.